Ahoj, tady je Dav. Zdravím všechny. Dneska bych si s vámi chtěl popovídat o efektu systému na lidi. Vrátil jsem se zrovna z jednoho festivalu v Holešově, ten se jmenuje Healing Festival. V podstatě je to o léčení duše, o potkávání se stejně nalázenými lidmi. Hodně spirituální a jsou tam různé přednášky, koncerty, tancování, jako extatický tanec a tak. A jsem plný dojmu, zážitku, inspirace. A chtěl bych se s vámi dnes o to podělit. Já jsem původně na tento festival jet nechtěl, protože mám sociální úzkost. A jsou pro mě kontakty s lidmi velmi obtížné, protože jsem nesmírně citlivý a už jenom třeba oční kontakt s někým mě dokáže tak strašně srazit, že potom nevylezu třeba pár dní. No a je to možná tím, že nejsem úplně správně naprogramovaný, jako většina lidí, co vyrůstá v systému, všichni se narodíme tady na zemi a začínáme v systému. Teda pokud vaše rodiče nejsou alternativní a tak a neočkují vás, nenechávají vás očkovat a víte různé takové ty medicínské věci na vás nenechávají aplikovat. Ale většina lidí se prostě narodí do takzvaného Matrixu, který je tady uměle udržovaný a působí na nás nesmírné škody. Teďka vám řeknu, jaké škody na nás působí. Takže za prvé je to potlačení. Jsme od batolete učení se potlačovat. I když ne tolik jako až třeba ve škole, tak například sexualita je naprosto potlačována. Každé dítě má tendenci prostě i v kolébce si sahat na své genitálie a prostě rodiče vždycky vám vezmou ruku a odtáhnou pryč. A potom to dítě si myslí, že ty genitálie jsou něco špatného, něco nebezpečného, co se nesmí prostě, že se tam vůbec nesmí dotknout. No a ten sexuální problém, ten je tady obrovský. No ale dále, jaké problémy můžou být třeba když rodiče okřikují děti, aby byli potichu, aby poslouchali, aby řekli dobrý den a hezky nashledanou. Víte, jedna věc je dobré vychování a druhá věc je programování. A já si myslím, že je mezi tím velmi tenká hranice a určitě, až budu mít svoje dítě, tak ho nechám co nejvíce vyvíjet se podle sebe. Když uvidím, že se třeba nehezky chová k ostatním, tak toho určitě budu učit, aby měl respekt k sobě, k ostatním. Ale rozhodně nebudu chtít, aby byl nějak potlačený a dusil v sobě své pocity, názory a tak. Potom dítě nastoupí do školky a začíná tam takové to programování, aby byl ve stádu. Jakoby ta průměrnost, víte, která potom ještě víc eskaluje ve škole. A tam je to ještě v pořádku, tam je prostě to hraní a tak, ale už tady bych řekl, začíná trošičku problém. Ve škole, no, já se školou mám, nechci říct problém, no je to velký problém, řeknu to. A
Je to proto, že jsem tam zažil opravdu hrozné chvíle. Od první třídy do až na gymnázium. V podstatě já jsem byl vždycky jiný, odlišoval jsem se tím, že jsem kluk, ale mám spoustu ženské energie v sobě. A to je jaksi nepřehlednutelný. A cokoliv, co je jiné, tak ten systém učí, aby lidi si na toho člověka ukazovali, posmívali, stahovali dolů, nenechali vyvíjet v té jeho jedinečnosti. A i pro mě to bylo něco tak strašně traumatického, protože já ještě tancuju, zpívám, různé kreativní umělecké činnosti a tak. Pro mě to bylo něco tak strašného, že jsem se potlačil a o šikaně, která se na mě vedla ze strany spolužáků, jsem nepromluvil aspoň 8 let. A to se mi dělo asi tak od 9, co si vzpomínám. Z toho potom vzniká nízké sebevědomí a to dítě věří, že je s ním něco špatně a že prostě nikam nepatří a nemůže se nikam začlenit a má takový strašný pocit tady na srdci, neustále. No a co se týče toho stáda, které se nechává programovat a věří, že je dobře být tím poslušným a nedělat problémy takzvaně, tak ti nemají lásku ani k sobě, ani k ostatním. Protože když se chováte nehezky k ostatním, tak se to vrací hlavně k vám potom, později. Učí se takový negativní přístup. Není tam láska k tomu dítěti. Učí se rivalita, soutěživost, takže místo toho, aby se podporovali lidi, tak spolu nezdravě zápasí a dokážou opravdu velmi nehezké věci provádět. No, posmívání odlišným jedincům, přehlížení pravdy, neochota pomoci člověku v nouzi. Tak to je. A já si čím dál tím víc uvědomuju, i po tom festivalu, jak jsem zmínil na začátku, že lidstvo potřebuje obrovsky intenzivní léčení. Protože tam byly terapie, jakože jsme se dívali s člověkem, kterého jsme poprvé uviděli, tak jsme se dívali pořád do očí. Třeba 10 minut, možná i déle. A vidět, prostě v těch očích je vidět úplně všechno, co se stalo. A hodně lidí to rozbrečelo. A od toho vlastně ten festival je. Pustit pryč ty emoce udusané. Takže tak. Co bych rád, aby se teď dělo, je, že lidi nebudou mít od sebe distanc. Že víte, jak třeba tady v České republice je vykání a v ostatních zemích třeba toto vůbec není, tak pro mě je vykání signál toho, že lidi tady vlastně nejsou kamarádi. Že musí se dostat přes vrstvy k sobě, aby mohli spolu normálně kamarádsky mluvit. A kolikrát ani to nestačí. Takže já bych si přál, aby všichni lidé byli spolu zajedno. Protože nikdo není lepší než jiný. A všichni jsme jedineční.
jenom lidi byli odnaučeni tohle vědět. Ale to, že jste jedineční, to není o egu. To je právě ta duše, která je jedinečná. My jsme duše. Jenomže duše je tady potlačována. A už by to chtělo změnu. Já už prostě se nemůžu dívat na to, jak lidi všechno přehlíží, za nic prostě nebojují, za svoje dobro, za svůj blahobyt. Nechávají si píp na hlavu. Tak pojďme už s tím něco udělat. Je rok 2022. A lidi furt nic neví. Ta pravda, ona přijde. Spoustu z nás už ji ví. Sice ne třeba všechno, ale bylo nám tak nesmírně lháno, že lidi budou fakt ohromně šokovaní, co ještě nic neví. Co třeba neví, že existuje Matrix systém, že žijí v iluzi. Oni si myslí, že je to pravda. A třeba jim říkají, ať nechodí do přírody. Proč? Protože příroda jsme my. Takže nemáme chodit do sebe. A já vám právě říkám, jděte do přírody. Tam se naleznete. To je nejlepší lék. Buďte kreativní. Nepotlačujte se. Když si chcete zařvat, pořádně se nadechnout, udělejte to. Zaspívejte si, zatancujte, zahrajte si nějakou hru. Prostě se uvolněte. Co bude asi trochu problém jako vyčistit na této zemi je náboženství. Protože jsou tady některé, jako všechny mají asi dobrou myšlenku, ale k čemu slouží náboženství? K manipulaci. Když vám někdo říká, co máte dělat a co nemáte dělat, tak to není pro vaše dobro. To je ke kontrole. Takové náboženství je i televize, zprávy. Takže všechno náboženství se musí vyčistit. Přichází sem spoustu krásných duší v tělech dětí. Už i my, hodně z nás v této skupině, víte, mluvím o hvězdných semínkách, jsou to prostě duše odinut, které nejsou originálně ze země, ale přišly už z vyšších hustot. A my tady děláme tu práci. Jsem poznal na Healing Festivalu, že nejsem sám. Že tady tohle by neměl být festival, ale život. Tak prosím, pojďme s tím už něco udělat. Osvoboďme se od té tyranie a od toho nařizuju vám pro vaše dobro. Pojďme se od toho osvobodit. My to nepotřebujeme. Nepotřebujeme prášky. Ani léky. My se umíme uzdravit sami. Ale potřebujeme prostě upustit páru. To, co v sobě máme. Každý den se lidi potlačují. V autobuse. Bojí se pohnout, aby si někdo něco nemyslel. Já s tím mám taky občas pořád problém, aby si někdo něco nemyslel. Protože jsem taky nej. Se bojím občas i promluvit. Co si o mě pomyslí, jako. Ale umím si to držet jako v té své dimenzi. Že prostě vím, že mám kam uniknout. Mám svůj plot, svoji ohrádku, tam mám svůj domeček.
a tam jsem šťastný a pustím si tam ty bytosti, které vím, že tohle chápu a respektují a mají to stejně. Takže... takže tak. Buďte svoji. Tady pod to video dám link na svoje album, protože to, o čem jsem tady dnes mluvil, je i o tom hodně, o oslavě individuality, o osvobození se z Matrixu, o lásce, o nalezení spirituality a pokračování v této životní cestě. Takže dávám sem svoje album, kdybyste si chtěli poslechnout, dám vám sem moje dva videoklipy. Z těch dvou jeden videoklip je právě o tom velkém probuzení z Matrixu a vystoupení. A slíbím vám, že velmi brzy přijde poslední videoklip z tohoto alba, z této mé éry, Upstreamed. A bude to velmi čisté, velmi spirituální a už se na to moc těším. Taky teďka přes léto hodně vytvářím novou hudbu a mám spoustu inspirace kreativní, lásky plné světelné, myšlenky, nápady mi chodí. Takže tak, buďte v lásce, přátelé, buďte v lásce a já vám přeji jen to nejlepší. Přejte sobě i všem to nejlepší. A buďte silní. Život je krásný. Ahoj.